Přeji vám krásné sobotní ráno dneska, vidíte za mnou, jsem se vydal zase k vodě, protože nevím, jestli to jde vidět na vrchu, ale tam je úplné mléko, to je prostě jeden mrak, který zakryl úplně všecko a vůbec bez nějakých detailů nebo podobně, takže nemá cenu vyjíždět někam do otevřené krajiny a fotit mraky a podobně, protože to nemá, nebo tu krajinu z mraky, protože to nemá vůbec žádný smysl. Minulý týden to bylo super, to jsem si užil, ale dneska to vůbec nevypadá, takže proto jsem zůstal ve Zlíně. Máme tady jeden z mála takových nějakých kaskád, nějakých vodopádů, které se mě velice zamlouvají a které můžeme vyfotit. Sice té vody není úplně hodně, ale překvapilo mě, že toho teče tolik, kolik vidíte sami. No, nebudeme si zdržovat, mám tady připravené nějaké 3 kompozice, možná to rozdělím do 2 dnů, ale budeme fotit dneska tady tuhle scénu. Je tady ještě trošku níž, to jsou ale malé kaskádky, to není takový jakože pád té vody, tady to vypadá nějakých metr a půl, tam je to přímo nějak u země, takže tam je to, já nevím, tak 20 až 50 cm. No, ale dneska se budeme zaměřovat na tady tohle, takže nebudeme se zdržovat a budeme se podívat na první kompozici. Mám tu připravenou první kompozici. Budu tady fotit vlastně ten vodopád, což je hlavní objekt tady tohoto dnešního focení. A já vždycky, když se snažím teď poslední dobou fotit, tak si hledám nějaký zajímavý, velmi silný objekt, který bude hlavně ten dominantní, ten, na co se ten člověk hlavně má dívat. Ale potom k tomu musíme dát prvky, té krajině, které mi tu fotku nebo ten snímek doplní. Takže hledáme zajímavou kompozici, tak jestli tam jsou nějaké linie, nebo jestli tam něco zajímavého střídá za sebou a pěkně mi to vede k tomu hlavnímu objektu. Nebo jestli mi to něco zarámovává. Něco podobného, prostě něco takového, co mi ten snímek nebo ten hlavní objekt doplní. Takže já jsem se tady snažil nějakým způsobem najít tu kompozici. Snažil jsem se to dát na šířku, na výšku a přijde mi tady zajímavější právě to tady ta fotka na tu šířku, protože když to dám na výšku, když to dám na šířku, tak tady mám toho hodně a je to takové neutěšené, není to úplně perfektní, bylo by tam toho strašně moc a ten hlavní objekt by byl takový ztracený v tom. Jako byl by asi tam dominantní, ale hodně by se to ztratilo. Jako takhle, když se na to dívám, tak se mi to líbí, ale na té fotce to nebylo úplně ono. Zkusím s tím ještě možná nějak zapracovat, uvidíme, ale tohle je hlavní to, na co se zaměřím teď. Pokud bych to udělal, potom ještě našel tu fotku nějak na šířku, tak bych vám to ukázal samozřejmě tady s tímhle snímkem, ale tohle je vlastně na co se chci zaměřit. Tady, když vidíte, tak mám tady jeden vodopád, který má takové 2 části. Tady mám ještě na vrchu nějakou kládu, nějaký kus stromu. Normálně bych to asi s tama oddělal, ale za prvé je to teďkom těžké, za druhé možná, že to nevypadá úplně tak zle, že kdybych to tam odstranil, tak by to bylo také prázdné a tak trošku mi to tam teďko může doplňovat. Takže jsem to tam nechal záměrně a uvidíme potom, jak to bude vypadat v počítači, jestli to tam má smysl nebo nemá smysl. Ale zase na druhou stranu, když se na to podíváme, tak tady vzadu vůbec nic není, takže bylo by to takové holé, takové o ničem, tak tady tohle mi to může nějakým způsobem doplnit a doplňuje mi vlastně tady tu diagonálu, protože já vlastně tady používám tenhle spadený strom, který má krásný mech na sobě, super, a vlastně mi to doplňuje tu diagonálu, jak tady tohoto, která mi míří právě tady na tuhle vodu,
která zase je diagonálně a tak trošku S-kem vyteče sem, tak potom ta diagonála vlastně pokračuje tady tímhle nebo doplňuje právě těma klackama. Takže si myslím, že by to mohlo vypadat zajímavě. Musel jsem dělat focus stacking, protože zaostřil jsem první sem, myslel jsem, že to bude stačit, ale nestačilo, musel jsem, takže nějak tady tohle mám ostré, tady nevím, ono to potom stejně, když tam děláme ten focus stacking a zaostříme sem, tak ten obraz se pohne a potom, když to dáváme do editoru, tak stejně ty kraje, celé té fotky musíme oříznout, protože tam je to rozmazané. No a potom druhou fotku jsem vlastně zaostřil tady, na tu vrchní část toho vodopádu. No, myslím si, že je to docela jednoduchá fotografie, ale musíme zase použít nějakou techniku. Tady ten focus stacking, ty první dvě fotky, tak jsem měl normálně clonu F11, dal jsem tam ISO 100, a čas jsem měl nějakých 15 vteřin nebo 20 vteřin, to mě nevadí, protože já, co důležitého potřebuju, je, aby toto všechno kolem toho vodopádu bylo správně exponované. No a potom jsem si hodil clonu na 5.6, zvýšil jsem ISO na 400, snížil jsem korekci expozice na minus 1.3 a vlastně exponuju na tady tyhle, na tu vodu, hlavně tady na tu část, protože tady je tam vždycky co nejvíc, tam je vždycky hodně, hodně přepalů, když to fotíme na správnou expozici. Takže tady se mi dělá potom přepal a nejde to potom v editaci nějak upravit. Takže je lepší, když podexponujeme a dáme tam rychlejší čas. A samozřejmě potřebuju tady ta voda, aby mi tekla, aby to nebyl prostě takový nějaký závoj, ale aby mi pěkně tekla, aby to viděl, aby tam ty struktury byly vidět. Trošku tomu pomůžeme v editaci s nástrojem struktura, takže to tam trošku přidáme a ještě více tu vodu zdůrazníme. Tady tuhle část, tak tu se budu snažit chtít mít rozmazanou, tu nepotřebuju mít nějakým způsobem, aby mi tam šla vidět nějaká voda. Rozhodl jsem se nepoužít polarizační filtr, protože tady moc odlesků nějakých není. Samozřejmě tady tohle by mohl být problém, ale ten polarizační filtr by mi s tím ani moc nepomohl. Tady prostě je nade mnou je otevřená krajina nebo otevřené nebe, takže mi to tady tak svítí a odráží se to vlastně tady v téhle vodě. Uvidíme zase, co s tím filtraci dokážu dělat, ale není nutné úplně vždycky používat polarizák s tím, abychom odstranili všechen ten odlesk a všechno to, co tam je. Na druhou stranu, když to úplně odstraníme a ty odlesky tam nebudou vůbec, v žádném procentu, tak ono to potom bude takové ploší, ale když tam necháme ten odlesk, aspoň v nějaké té části, tak se mi to líbí. Jako nemyslím teď jako že na listech nebo na kamenech, ale na té vodě. Na té vodě se mi ty odlesky lehce líbí, protože zase může pomoci tomu, že mi tady dělá nějakou linii přímo k té vodě. A za druhé mám tady nějaké tvary, mám tady nějaké trojúhelníky, které by mohly fungovat, které by zase mohly tady tyhle trojúhelníky, které mi vlastně do té scény pěkně se dostávají a vypadá to dobře. Co se mi tady líbí ještě, tak jsou vlastně tady ty kameny, to jsem se snažil, abych to tam zapojil. Snažil jsem se, aby vlastně tady ta kláda, abych se postavil tak, aby tady ta kláda mi směřovala tady do toho prostředku. Ale ono to prostě nevypadalo dobře, potom tady byl nějaký prostor úplně prázdný, nevyužitý a nevypadalo to dobře, takže jsem se rozhodl, že půjdu blíž té kládě, hodím to, trošku to natočím dolů a použiju vlastně i tady ty zajímavé kameny. Nebo tak, kameny, které jsou pokryté mechem. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Thank you.
Tak záměrně jsem teďkom udělal první tu fotku, kterou jsem udělal první, a teďkom jsem si posunul jenom o pár, asi o metr a půl doprava, protože jsem tady viděl úplně super popředí. Předtím jsem tady měl nějakou kládu, líbilo se mi tam, že tam jsou nějaké tvary, že tam jsou nějaké linie, diagonály a tak dál, ale teďkom se mě tady líbí to popředí, protože je to fakt silné a krásně to doplňuje celou tu scénu a úplně pěkně mi to tam, pěkně mi to tam sedí. Asi to možná vidíte, jedná se o, nevím, jestli mě vidíte, ano, vidíte, dobrý, takže jedná se o tady tyhle nějaké, nevím, jak to nazvat, možná mi poradíte potom v komentáři, co to je, ale krásné zelené listy tady trčí, vlastně mám to i tady vedle sebe a prostě jsem to tam doplnil a krásně dal jsem to na pravou stranu a ten vodopád jsem dal na levou stranu a ten vodopád pěkně padá a teče mi tak krásně diagonálně. Takže pojďme se rychle na to podívat, protože je to takové krkolomné, vidíte, že ten stativ mám tady postavený hodně na tom břehu, tady jedna tyčka mi trčí na vrch, tady mám dvě tyčky, které mi tady vlastně jdou úplně na tom břehu, nebylo to úplně ideální, trošku mi to tady lítá možná i lehce ve vzduchu, ale doufám, že ty fotky budou ostré. Takže když se podíváme na tu kompozici, samozřejmě to rozlišení toho videa je trošku užší než samotná ta fotka, ale i tak pojďme se na to rychle podívat. Tady vidíte, teď se omlouvám za ten prst, tady vidíte, že mám tady po pravé straně tady tu rostlinu, tady krásné zelené prostě listy, které vlastně mi tam dělají zase lehce diagonálu, lehce mi to vede vlastně to oko ze spodu na vrch a pěkně mi to zarámovává vlastně tady tu část, tu pravou, která by byla jinak holá, která by byla nezajímavá, ale tím, že jsme tam dodali právě tady tu květenu nebo tu rostlinu, tak to vypadá velice dobře. Tady zase používám vlevo úplně důležitý hlavní objekt, který vlastně tady fotíme a který chci vlastně i zdůraznit. A co se mi dále líbí, tak vlastně ta voda, ono to jde vlastně tady takový z toho pravého horního rohu a teče mi to pěkně tady tak po tom kraji přímo tady do té spodní levé části. Takže zase pěkná diagonála. I tady tohle, potom tady ten spodek, potom editaci s výrazním, nechám tam, aby tam tekla ta voda, aby to šlo vidět, takže zase tam budu mít nějakou linii, která mi povede přímo k tomu vodopádu a bude to super. Takže využívám linii a rám právě tady té zelené rostliny, tak prostě využívám nějakou diagonálu právě tady té tekoucí vody. Zase nepoužívám polarizační filtr, protože je málo světla, hodně málo světla, takže ten čas je docela pomalý. A zase, jak jsem říkal, mně se tam ty odrazy v té vodě líbí. A ono to potom, když to vyfotíme vlastně na rychlejší čas, tak těch odrazů tam je méně, než když to budeme mít na delší čas a toho světla si tam dostane víc, takže tam toho potom bude více toho odrazu. Tím, že jsem to podexponoval, potom zase jsem udělal tři snímky, dva normálně vyfocené, tak abych tam měl zaostřené na tu zelenou květenu a potom na ten vodopád. A třetí snímek, tak jsem to podexponoval o 1,3 stupně, dal jsem tam vyšší ISO a dal jsem tam nižší clonu, takže jsem zrychlil vlastně ten čas. Takže i to, že mi tady teče ta voda, tak vlastně z toho odstraním lehce ty odlesky. Potom v editaci je vlastně nástroj Dehaze, nevím teďkom, odstranění odlesků nebo něco takového, tak, nebo opadu nebo něco takového, tak to mi taky trošku pomůže lehce ty odlesky s tama dostat, ale zase zachovat je v takové míře, jaké potřebuju. Takže není úplně důležité vždycky používat polarizační filtr, když jsme někde u vody, u nějakých vodopádů, protože může nám to i pomoct to více zdůraznit i tu
i tu linii a podobně. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. No je to úžasné, během chvilky jsem tady našel 3 pěkné kompozice a myslím si, že můžu být spokojený. Teďkom tady mám připravenou poslední, je asi ta nejslabší z dnešního dne, ale je taková, mně se to taky líbí. Líbí se mi to velice, ale není to tak silné jako ty předchozí, protože vidíte, že ten fotoaparát mám výš, takže do popředí nedávám úplně nic takového silného, ale využívám tady nějaké rámy, nějaké linie a tak dále, které mi pomáhají potom té kompozici. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že zase fotím ten samý vodopád, jako jsem fotil ty dvě předešlé fotky, ale ta kompozice je zase úplně jiná, protože já jsem se dostal víc doleva a dávám tady do popředí tady tu kládu, která je krásně pokrytá mechem, a ještě využívám i tady tuhle kládu, která je vlastně tady po té pravé straně. Pak co se mi tady velice líbí, tak jak vede ta, nevím, jak to tady jde komu ukázat, tady jak vede ta kláda, tak se mi potom stáčí tady do té levé pohorního rohu, takže mám tady krásnou takovou diagonálu, která se mi potom stáčí sem a vlastně pokračuje tady do toho hlavního objektu. Ono to jde vidět, že jako kdybych to měl takhle zarámované, tohle, pak mi to jde úplně tady tak dozadu, pak sem a tady mi to potom zase končí. Takže jak zprava, tak i zleva mi to vede přímo do prostředka, tam, kde mám ten hlavní objekt dnešního focení. Tady jsem nemusel už dělat žádný focus stacking, jsem trošku dál, lehce jsem, ale velice lehce, nebo vůbec jsem nezazumoval. Takže ne, já myslím, že jsem lehce zazumoval, že jsem to teďkom lehce odzumoval kvůli tomuto videu, protože ono je vlastně jináč, jiný tam je rozlišení, ale myslím si, že tohle je velice, velice taky pěkné a pěkně to tady ilustruje tady ten vodopád, který tady teče. Docela mě překvapilo, že je docela vody, protože celý týden nepršelo, jenom asi ve čtvrtek nějakou hodinku a nebylo to nějaké moc velké, ale té vody je tady kolem strašně moc, takže asi ta spodní voda a tak všechno tak to pomáhá. Takže super, že je dost vody. No, já myslím, že tady už tomu nemám co říct. Zaostřil jsem přímo tady na ten hlavní objekt, na ten vodopád, takže je to super. Ještě co jsem neřekl, tak se mi líbí, že se mi tady líbí i ten klacek, i ta kláda, která zase mě to tam pěkně rámuje a vede mi to přímo vlastně k tomu vodopádu a doplňuje to vlastně tady tu kládu, která mi tady vlastně navazuje na ten vodopád. Což je úplně super. Takže já doufám, že ta fotka vyšla. A pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Thank you.
Já myslím, že dneska můžu být spokojený. Vyfotil jsem tady 3 snímky jednoho vodopádu a vypadá to velice, velice zajímavě, aspoň teďkom nevím, jak to bude vypadat v počítači v editaci, ale můžu být spokojený s tím, co jsem tady našel. Čekal jsem, že to tady bude větší hrůza, ale asi někdo se tady o to pěkně stará, že to tady čistí. Není to jakože úplně perfektně vyčištěné, ale samozřejmě jak teče voda a padají, nebo sněží, ta prší a sněží a různě je větr, takže si ta krajina prostě pomaličku mění, ale myslím si, že je to tady pěkné, je to tady čisté a líbí se mi i ta zelená barva, která tady je, nebo kterou tady dělá vlastně mech, který pokrývá různé ty části, jak ty kameny, tak i ty stromy a tak dále. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte mi určitě palec nahoru, jestli se vám líbilo, napište mi komentář, jakýkoliv, ono to potom pomůže, aby se to dostalo tady tohle video více lidem. Ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau!